Tak já jsem Verča a vítám vás u dnešního videa. A připravila jsem si pro vás dneska nějaké zdravé recepty a moc se na to těším, tak jdem na to. Vidí, tak já vždycky začínám ráno čistou vodou, sklenici čisté vody, abych nastartovala ten den na metabolismus a je to fakt lepší, dějte se na ty nechty, no nedívejte se na ně, protože musím dneska s nima něco udělat, nejde to ničím domů. Katastrofálna. Připravila úplně ňamko jední věc. Takže jdeme na to, jsem fakt zvědavá a doufám, že vám to bude chutnat, že se vám to bude líbit a že to vás to bude inspirovat, protože je to úplně mega ňamka. Možná to i plno lidí z vás třeba zná, ale já jsem to ještě nedělala na tenhle ten způsob a vymyslela jsem něco do toho, zase něco jsem ubrala, něco jsem přidala, něco jsem vyměnila. Takže zkusíme to podle mě a uvidíme, co z toho vyleze. Tak co na to teda budeme potřebovat? Budeme potřebovat čekankový syru, ovesné vločky namleté, skořici, kypřicí prášek. Tady tenhle ten banán už jede do finále, takže ten bude ideální na to. Mám kokosový olej a avokadový nemám, mám konopný olej a konopný olej tam budu dávat. A uděláme si spolu takového skořicového šneka na snídaní z ovesných vloček. Jsem na to sama zvědavá, takže jdeme na to. Máme zatažené rolety, protože je strašně hnusné počasí, hnusné horko, ale jo, je to fajn, akorát tam přidám ještě trošku ovesných vloček, ať to udělá pořádné těsto, abychom to mohli trošku rozválet a udělat si ty šneky.
hlamišičky, nezlobte se. Ale koukejte na to. A oh my bože, já jsem fakt nevěřila, že se mi to podaří. Kurňa, já jsem se minula povoláním, nej. Tak, teď to dáme na 180 stupňů na 10 minut do trouby. Já ještě udělám druhý pro přítele, protože to chtěl taky vyzkoušet, tak jsem na to zvědavá. Mňam, mňam, bože, ano. Tak, už se nám to peče v troubě, pro přítele mi to šlo ještě rychleji než ten můj, protože jsem měla obavy, ale určitě dobrou stěrku tvrdou, abyste to odklipli od pracovní desky. A na pomazání jsem použila tady tu, kterou mám už namočenou. Tady takovou tu měkkou, úplně. To je krásná. To je krásná, tak. Ale, než se mi to teda upeče, tak já vám půjdu ukázat, co mi teda přišlo za balíček, protože už jsem vám na Instagramu prozrazovala trošičku, že mi něco přišlo a jsem z toho strašně nadšená. A vůbec jsem se strašně těšila, že se s váma o to budu moct podělit. Jo, je to takové, je to něco na cvičení, ale jsem z toho strašně šťastná. Takže vám to půjdu ukázat. Jo! Tak a já vám teda ukážu, co mi přišlo. Přišlo mi to vlastně v pátek. A dneska je neděle, jsem vám to strašně moc chtěla ukázat, já říkala jsem si, že to nebudu tak ukazovat na Instagramu, protože jsem vám z toho pak strašnou radost, když jsem to malem nevydržela. A omlouvám se, že to trošku jak vypadám, protože já jsem se dneska fakt zle sama nic nedělala, nechala jsem je uschnout a nechám je teď takhle po další době. No, každopádně vám to jdu ukázat a pořídila jsem si tady tenhle ten krásný sednacíčení. A bože, úplně top, já jsem úplně dlouho rozmýšlela, co si vlastně koupím takově, chtěla jsem něco kvalitního, na cvičení, lepšího, jenomže se mi do toho, jako není to takhle, není to levná záležitost, že, když chcete něco kvalitního si koupit. A mám to teda z Gym Clothes, já vám to tady označím dolů pod video, není to žádná spolupráce, jenom jsem spokojená s kvalitou, nečekala jsem až takovou kvalitu, jsem za to fakt ráda. A hlavně teda vám, já jsem to teda už vybalila z toho hlavního balíku, protože jsem to prostě tak nevydržela absolutně vůbec. To už vlastně my jsme v pátek šli pro ten balíček, pak jsme ho odnesli domů a ještě jsme šli na Olešnou se projít, jo, takže celý večer zabitý. Já jsem si to zkoušela až někdy v 11 večer, jak jsem přišli domů, jo. No, ale ukážu vám první ty ledníky. A je to vlastně taková souprava, která je vhodná i na cvičení, ale je vhodná třeba i když jenom vyběhnu do města něco, protože já jsem chtěla něco takového trošičku univerzálnějšího, teďka i když třeba bude chladno a je to dost prodyšle, co je za to, že jsem strašně nedopět tenučké, je to bylo příjemné a koukejte, a vidíte, ono má takový ten. Krásně vám to ukážu, já se vám v tom samozřejmě ukážu, bude modní přehlídka. A vidíte, to má takové to krásné žebrování, oni jsou fakt úplně strašně krásné, já jsem si právě chtěla první koupit ty obyčejné černé legíny. Prostě černé legíny, kdo v tom kurga nevypadá prostě dobře, ještě s takovým tím zářezem na zadku. Ale pak jsem si říkala, no a chtěla bych celý komplet, no a tak jako nebudu chodit po městě v černém kompletu, když bude svítit slunko, třeba když budu potřebovat rychle, protože většinou já už, když jdu cvičit, nebo vím, že ten den budu cvičit a většinou cvičím dopoledne, protože na to mám nejvíc klid, tak vlastně já se obleču už ráno, dám si kávu, takový svůj chill ranní rutinku a potom vlastně jdu cvičit a už se ráno oblíknu. A když třeba se něco stane, musím vyběhnout, tak já vlastně univerzálně nosím, jsem nosila černé, takový černý crop top s dlouhým rukávem, ale ten byl takový neprodyšný, ale a obyčejné bavlněné legíny, tak to se taky ještě dalo vyběhnout v tom a tak. Ale teď, že fakt horko, tak jsem chtěla nic takového prodyšnějšího. A ten vrch je úplně prostě úžasný, to je fakt, nechápu z toho, fakt jsem strašně šťastná, že jsem si to koupila, protože jsem si první teda chtěla koupit takový fialový, oni dělají vlastně fialový, vidíte, to je takový tež crop top a má to takovou kapucku velkou a má to dlouhý rukav a tady vlastně to má to očko na to, takže já vám to půjdu ukázat, ještě jsem vám jenom chtěla říct, že jsem uvažovala buď tady nad tou soupravou, anebo nad fialovou. No, myslím, že fialová buď zrovna nebyla, ale já spíš tíhnu k té šedé. A vím, že myslím, Gymshark dělá něco podobného jako Gym Clothes, protože tohle to není, to je přímo Gym Clothes značka. Jo, ze strany. Já vám to označím, abyste se mohli tam podívat. To mají úplně mega, mega velký a
široký sortiment úplně všech legín, všech různých zářezů, všech různých vysokých pasů, tenkých pasů, potom úplně suprových podprsenek a hlavně krásné to mají, strašně. A jsem šťastná, že ten materiál je super, protože vám to jdu ukázat. Tak, vlastně posunout kameru a takhle to vypadá. O, to mě nám podprsenku. A tak. To je totální top strop tady to. To je mega. A je to pak úplně pohodlné strašně. Je to hrozně roztomilé. Parada. Krása a hlavně to má ty návleky na ty ruce, což je úplně strašně super. Takže tak, no. Tak a takhle nějak teda vypadá. A jsem z toho tak úplně odvařena, tak úplně mega moc, je to tak strašně super. Tak je to strašně pohodlné a strašně je to příjemné. Je to vlastně takhle, vidíte? Má to fakt úplně super kvalitu to provedení a je to fakt strašně krásné. Takže jsem to takhle chtěla ukázat, jak to vypadá. A už konečně se nám dodělal ten úl, takže ho jdem vyzkoušet. A tak jako pro představu, jo, já mám velké kozy, a teda pardon, prsa, a když teda mám jako podprsenku, tak je to, se mi to tak nevyhrnuje, ale jako si myslím, že dobrý, je to fakt pěkné, no, to je hrozně roztomilé, takže tak, tada! Tak, já jsem teda šla do ložnice, protože tady mám nejlepší světlo, ale koukejte, děcko, to je strašně krásné, nevím, jestli to takhle uvidíte. Jo. Total a úplně se to krásně upeklo. A jdem to spolu vyzkoušet, jsem tam dala borůvky. Protože jsem to ještě fotila na Instagram. Polila jsem si to jenom syrupem s čekankovým, protože nemám nic takového doma. A nechtěla jsem tam dávat proteinovou nutelu, protože to už by bylo mega sladké. Ale vanilkový proteinový vegan pudding vyzkouším potom na to a určitě vám dám vědět a na Instagramu se dozvíte, že to je ještě lepší. Tak jo, no, tak jdem na to. Nervózní. Pane Bože, díky. Omlouvám se. Já nemám slov normálně, děcka. Já asi normálně jsem se minula povoláním, takže tohle jsem si pro vás vymyslela, aby to bylo nějak trošku special. Je to rychle veganské, je to bez lepku, bez jakýchkoliv hnusu, fujky, takhle. Není to nezdravé, nemáte tam žádné zbytečné cukry v tom, ještě tam je vlastně nízkokalorický syrup, ale můžu vám říct, že jsem se trošku bála toho spojení z kořice a toho syrupu, ale teda musím říct, že jsem mile překvapená a normálně moje hlava co nevymyslí. No, tolik toho nevymyslela, co se jídla týče teď zdravého, asi za celý život. Dobře, takže snídaní máme. A už jste ji mohli vidět u mě na Instagramu, ale recept vám stejně dám, až vyjde tady tohleto video. Takže dobrou chuť. Vím, že se vám to líbilo, jak to bude inspirovat, ale ještě teda se těším na oběd, protože to bude úplně taky, mám pro vás připravenou mega mňamku. Taky rychlou, ne nějak cenově náročnou, právě jsem se snažila, aby to nepřesahovalo nějaké limity, jelikož zase se řekne veganství nebo zdravá strava, všichni se představí, oh, pane bože, já nechám x tisíc v obchodě za to, abych si mohla nakoupit jídla, suroviny na nákup, na vaření. Vůbec to není pravda. Já jsem jenom trošku vyměnila ty svoje suroviny za ty zdravější a v konečném výsledku ještě na tom ušetřím, protože tam je tolik živiny a tolik bílkovin a mám
to v takovém kalorickém deficitu, že jsem totálně najezena a ještě toho sním vlastně jakoby míň tím pádem. Takže tak, ňam. Ukecana jsem a mám hlad, takže... Tak, my teď jdeme do Lidlu jenom rychle, protože nám došla nám jedna podstatná věc, kterou potřebuju k životu. A je to losos, takže musíme jít do Lidlu. A takhle teda mám jenom outfit. Hodila jsem na sebe jenom kalhoty rychle a to. A mám, že to přežiju, je tam fakt horko, udělám se asi culík. Ale tak vás vezmu sebou na procházku. Připravit teda oběd a já mám tady nachystané, co budu potřebovat a ano, jak můžete vidět, tak už co mě trochu znáte, tak víte, že u nás listový špenát nebo špenát celkově frčí, to je bez debat a samozřejmě k tomu jenom potřebuju mlíko, olej, cibuli, kterou jsem tady nedala, omlouvám se a vždycky trošičku zahušťuju tady tou hráškou a dneska si dáme k tomu tady tuhletu tresku a k tomu si obalím jí kukuričné strohance, mám na to fakt strašnou chuť, ale budu to dávat do ramosky, takže do trouby jakoby to vlastně dám a je to moc dobré, to úplně zbožňuju, to musí být tak. A jak to budeme mít hotové, tak vám ukážu finální verzi. Juhu. Jo, tady akorát jsem se ještě uvařila brambory a chtěla bych je taky udělat na panvičce, mám na ně chuť strašnou dneska. Já vždycky, než to dostanu, tak mám chuť na smažené jídla a takové věci, takže konec, no. No, ale můžu vám teda říct, že jsme byli v tom Lidlu a strašné, mě teda horko nedělá vůbec dobře a měla jsem pocit, že mě každou chvíli normálně klepne. Ještě teď, jak se vracím do toho režimu, teď ještě mám vlastně jako nějaké problémy se srdcem a tak, jako není to nějak jako vážné, ale je to jako taky to, nedělá to tomu tělu dobře, prostě to horko v takových okolnostech a myslím si, že jako jsou horší věci a myslím to jako celkově, že všichni pociťujeme to samé momentálně. Každopádně je to fakt děs a chtěla jsem si ještě dneska zacvičit, jsem myslela, že bych si zacvičila konečně, že bych vám začala natáčet pořádně back on track video, protože už vlastně to začíná být v procesu pomalu, můžete se těšit. Každopádně to vůbec nepřichází v úvahu, já nebudu fakt riskovat, že potom třeba mi bude špatně a proležím 3 dny, místo toho bych si mohla zajít na procházku nebo něco. Ještě mám potom kontroly kvůli těm plicím, takže si myslím, že jako ještě to chvilku vydržím, aspoň potom už toho bude víc. Budu víc moct být aktivnější, co se týče všeho vlastně, takže aspoň to bude super, já zase budu moct natáčet videa, cvičební i na stories, takže se na to strašně moc těším. Už mám vymyšlené i nové tréninky, které chci vyzkoušet, takže se strašně moc těším a vlastně se nejvíc těším, až si zacvičím svoje tréninky na zadek, jelikož mi to strašně chybí a nejméně na co se asi těším je můj trénink na břicho, protože to je hodinový intenzivní trénink, vlastně, kdybych to tak nějak něčemu přirovnala, tak v plenku a je to fakt mazec, je to teda čistě jako na břišní svaly, je to fakt mazec, na core hodně a mám se přítel, teď intenzivně hraje Fortnite, tak on má dneska taky takový odpočinkový den. Ale tak teda, jdem si vařit ten oběd, už začínám padat hlady. Já jsem teď dovařila, nebo vařím ještě zbytek a už jsem úplně totálně spocená, sami to můžete vidět, no. Ale k nám přijde potom návštěva ještě večer
A já teďka jdu jenom vyluxovat, protože jsem to ještě dneska nestihla, snažím luxovat každý den. A tak ukážu vám na můj box, který už jste viděli milionkrát, ano. Ale hlavně se těším na ten oběd, už mám hlad, takže za odměnu totálně, protože jsem toho dneska stihla úplně hodně. Všechno, co jsem potřebovala udělat, a teda teď jdu ještě vyluxovat. Tak a tady už mám hotový produkt, hotový oběd. Tak tady mám bramborky, špenát a k tomu mám tunu, tresky. Ať jsme zdraví, ať doplním proteiny. Tak a přeji vám dobrou chuť, já teda už jsem na to úplně natěšená. Němka. Nakonec jsem to na chvíli musela normálně zakempit do postele, jsem normálně úplně vyřízená z toho horka. To je fakt hnus tohle, ale dneska je fakt extrémní hnus, protože ono mají vlastně při ty bouřky. A je fakt totální dusno, takové to hnusné dusno před deštěm. Tak, já už jsem vám nenatáčela teda postup, ale ukážu vám tady jenom finální verzi mojí večeře. Tady mám tunu ryže, takže sacharidy dneska mi chyběly, takže si to můžu dopřát. A tady mám zeleninku, ňamka, a tady mám tofu restované. Ňam na česneku, to úplně zbožňuju, fakt. Takže bílkoviny všechno, všechno máme, jak má být. Tak, ňam, ňam. Tak, já vám děkuju, že jste shledali moje video. Doufám, že vás nepohoršuju tím, jak vypadám, ale už jsem si dala sprchu a chtěla jsem si užít odpočinout. Ale doufám, že vás to inspirovalo, že se vám to líbilo. A určitě se zase těším u dalšího videa. A nezapomeňte na odběr, like nebo komentář, že se vám něco líbilo nebo ne. A mějte se zatím krásně, tak pa.